vítám vás u tohohle vlogu. No a tentokrát jsme na Maltě. By the way, teďka jsme na ostrově Gozo a jsou tady ještě další dva ostrovy. Jeden se jmenuje Komíno a ten druhý se jmenuje Malta. Když tady bylo takový okýnko, no ale to bohužel teda spadlo, no. Místní drifter. Město za mnou je hlavní město Goza a jmenuje se Victoria. Má asi 6900 obyvatel, takže asi 190krát méně obyvatel než má Praha. Na Maltě mají i na takovémhle místě free wifi. To je prej jediná písčitá pláž na Gozu, nebo pokud víte o nějaký další, tak mi ji napište určitě dolů do komentářů. Je tady za mnou, tak jsme dneska šli znova, protože když jsme tady byli minule, tak tady byly hrozný vlny a bohužel se tady nedalo koupat. No ale dneska už tady takový vlny nejsou a konečně se tady můžeme vykoupat.
si tady tak projedem, protože jsme si ještě dneska ráno na Gozu půjčili skútr, se kterým jsme se teda teďka přijeli trajektem a projedeme si tady dneska Maltu. Tohle to je náš skútr. Naše první zastávka na severovýchodě Malty a jmenuje se to Coral Lagoon a je to pěkná jáma. Ta barevná a dřevěná vesnička se jmenuje Papai Village a asi před 40 rokama se tady natáčel Pepek námořník. Právě jsme u bývalého hlavního města Malty, který se jmenuje Medina a teďka se ho půjdeme projít. Chtějí se dá předstírat, že jste v Anglii, protože tady mají tyhle ty telefonní budky, které jsou i v Anglii. Teďka jsme přijeli na naší poslední dnešní zastávku a to je tohleto Blue Grotto. Skútře. Skútr už jsme vrátili zpátky do půjčovny, ještě jsme se dnes ráno tady k něm byli projet po Gozu. Byli jsme v jednom městě, který jsme se jmenovalo Xlendi a tak jsme byli u jedné takového kostela velkého, který byl taky dost hezký. A pak jsme se ještě byli jednou podívat na Azure Window, protože už tam nebyly vlny, tak jsme se tam ještě vykoupali. Ale jako celkově to na tom skútru bylo hodně dobrý včera na té Maltě i dnes ráno. Bylo to fakt super.
už letíme zpátky do Česka. Dneska ještě musíme opustit byt tady k Marsalforn, ve kterém jsme doteďka bydleli. A dneska taky pojedeme trajektem na Maltu, kde si ještě projedeme Valetu, to je hlavní město Malty. Taky tam máme hotel, ve kterém dneska přespíme. No a zítra už teda letíme zpátky do Česka, jak jsem říkal. Ale to už je jedno, hlavně jsem si říkal, že bych vám teda mohl ukázat ten byt, ve kterém jsme doteďka bydleli. Tak tohle to je ten barák, kde máme byt. Taky tady máme takovýhle velký bazén, ve kterém jsme se zatím každý den koupali. Tak tohle to už je náš samotný byt. Tady máme kuchyni nebo bývalý byt, no. Teďka už budeme muset opustit. Tady je obývák, jídelna, tady je jedna koupelna, ta je právě obsazená. Jeden pokojíček, druhý pokoj nebo jako ložnice. A ještě tady jedna koupelna s takovým osvětlem. No a teďka už se s tím bytem budeme loučit, takže čus byte. Čau. Jo, taky tady máme takovýhle balkon. Náš novej pokoj. Hezký je. Tady je ještě koupelna. A všiml jsem tady taky docela dobrý věci, jo. No spíš zajímavé věci. Tady je sprchový kout, sprcháč. A tady tak je sklo, takže se tady můžeš skvěle okukovat. A taky tady máme takovou terasu. Tohleto je ten hotel, ve kterém jsme ubytovaní. A taky tady je takovýhle mini bazén. Jsme na našem posledním výletě za tuhle dovolenou na Maltě. Jsme teda ve Valetě, to je hlavní město Malty. Tu se teďka projdeme, koupíme nějaké suvenýry. No a pojedeme zpátky na náš hotel a zítra teda už letíme zpátky do České republiky. Už jsme v Čechách, takže za chvilku budeme přistávat. Česko! Čau Česko! Jo, proti Maltě tady je pěkná zima. Musím si vzít mikinu. Už jsme zpátky doma, takže je asi na čase, abych tenhle vlog ukončil, protože to je vlog z Malty, že jo, a na Maltě už nejsme, ale na té Maltě to fakt bylo hodně super, zase jsem poznala nějaký nový místo a bylo to tam jako i dost hezký, moře bylo taky super. No a takže prostě pokud se vám tohle video líbilo, tak budu moc rád, když zanecháte like. Jestliže na tomhle kanále ještě nemáte odběr, tak budu moc rád, když toho tam dáte, ať vám neotočuju žádný další videa. No a mějte se hezky a ahoj!